Já jsem Crazy Builder a v tomto videu vám ukážu, jak vyrobit vlastně ventilátor do ruky. Budete tomu potřebovat ty baterie, výškové baterie, tady motorek, nějaké dráty, nějaký čepek, PET láhev a spínač. Můžete použít už nějaký ventilátor, který zražili například nějaké hračce nebo něco, který už prostě má ty lopatky hotové a tohle z toho, ale my si je teďka uděláme. Takže nejdřív si se udělám ty lopatky. Musím si uříznout, já nevím kolik, ještě nějak kousek, třeba nějak takhle. Záleží, jak chcete mít velké ty lopatky. Si to ještě nastřihnu, budou rovné. A dělám si ty lopatky. Potom taky záleží, kolik chcete mít, já tam udělám asi 3. Teď potřebujete to vítko a do toho vítka si nejdřív musíte udělat díru přesně uprostřed, akorát na ten motorek, aby se to vydřelo sunout. Můžete ten šroubovák ještě nahrát, aby to šlo lépe. Teď musíte uříznout takto tu vrchní část, tak dokola. Můžete to vyříznout, jak chcete, nemusíte přesně podle toho okraje. Prostě jak chcete, aby to bylo velký. A ty listy, vlastně ty lopatky toho, tak můžete udělat, jak chcete velký. Vy teda můžete použít nějaký ten už hotový ventilátor. A já vám teda tady ukazuju jenom, jak nějaký ten ventilátor udělat. Tím hotový ventilátor myslím nějaký takový, že už ten motorek a ty listy. Teď stačí si nastřihnout opravdu kousek a hlavně ne pod tou vlastně díru nastřihnout a vložit vlastně dovnitř ten list, tu lopatku toho petláhve. Pro jistotu můžete ještě přilepit tavící pistoli. No to tam můžete vlastně rovnou přilepit tavící pistoli a pak už jen nějak vlastně ohýbat. Například tak to, já to teďka teda zapnu tavící pistoli a přilepím to tak, aby to drželo a mělo to nějaký takový sklon. Můžete ty listy udělat kratší, abyste to nějak lépe vyšlo z té kapsy. Protože určitě to bude tam třeba menší, aby to do té kapsy vyšlo. Nakonec se zabralo trochu víc času, než jsem chtěl, ale tak nějak to vypadá. Musíte teda použít tu tající pistoli, bez ní se tak nějak skoro neobejdete. Můžete použít nějaké jinačí lepidlo, ale ta tající pistole je prostě nejlepší. Jak vidíte, já už jsem si to udělal do té díry vlastně ten motorek a je co. Teď teda musíme ještě připojit elektřinu. Takže na to budete potřebovat nějaké ty dvě baterky, takto sponku, ten spínač a dráty. A taky nějakou izolepu. Nejdřív si dáte takto na tu izolepu, přiložíte plus a minus jedné baterky, těch baterek, které sponce a tak to jenom přilepíte izolepou. Můžete použít taky ten držák na ty baterky, jenže to já teď nemám, takže budou se stačit toto. I pro vás, co to nemáte, tak můžete to udělat takto. Jak vidíte, tady je plus, tady minus, takhle jsem to spojil s plonkou. Ještě jednou oblepím, aby to drželo. Můžete to pak celé dát do nějaké trubky, ale zase, pokud to nemáte, dejte to tak já. Tak, prostě jenom tak
úplně jednoduchý, aby to mohl dát pro každý. Teď můžete, nebo nemusíte použít spínač. Já ho teda použiju, když ho tady vlastně mám, takže zkus jeden dát, připojím tak jednomu kontaktu motorku, čím by to drželo, můžete to tam přiletovat, vlastně připájet tady teda bajkou. Jeden drát, teď ještě další drát, tak tento drát. Dáte jeden kontakt. Zase k motorku. Ten druhý konec povedete do spínače. Teď ještě budete podat třetí drát. Jeden kontakt připojíte k prostřednímu kontaktu spínače. A ten druhý, baterii. Musíte si potom hlídat, jestli připojete ty dráty na plus nebo na minus, aby se ten motorek točil správným směrem. Tak, teď potřebujete zase izolepu. Pokud teda používáte ten, ten držák na ty baterky, tak tu izolepu zase nepotřebujete, ale pokud to teda nemáte, tak to ujete tak, jak já. Takže takto jenom prostě přilepíte zase ty kontakty k tomu. Já si nejdřív zkusím, ale jak to potřebuju, jak tam potřebuju mít ty kontakty. Teď můžete vzít. Teď můžete vzít takto. A přilepit to zase třeba izolepou. Ten motorek přilepit vlastně těm baterkám. Můžete ho přilepit takto, nebo takto. Je to na vás. A na to si přilepím takto. Můžete to přelepit tou tajzí pistolí, ale záleží na vás. Teď vám stačí jenom přelepit ten spínač, nějak ty dráty. Já si to teďka ještě přelepím. A jak říkám, takže to s tou izolepou a vlastně jen tak přelepenýma drátama, to je proto, abyste vlastně viděli, že nepotřebujete nějaký pajky a nic takového, abyste to právě přilepili jasně, můžete to použít, aby to bylo pevně přidělané, aby se to jen tak nerozbilo, ale jak vidíte, stačí to jen tak prostě přilepit. Navíc je to aj dobrý pro ty, co tu pajku nemají a vlastně nemají teda možnost to přilepit. Takže stačí vlastně, že tak spínač dát jinam, prakticky zapnout, vypnout a máte to. Proto abych vám dokázal, že to vlastně fouká, tak tady nasypu jenom trochu papírku. Tak, to by mohlo stačit, teď ji zapnu. A vidíte vlastně, odfoukává to pryč. Je to opravdu jednoduchý, obzvláště se s tou izolepou. Vlastně vezmete jenom ty baterky, spínač. Tak to si uděláte tu vrtulku, vezmete tu motore, všechno to jen tak slepíte dohromady a má takový jednoduchý vlastně ventilátor, který máš může ochladit někdo, když to třeba v autě nebo něco. Záleží. Potom záleží na vás, jaké použijete, nebo jak dlouhé použijete tyto vrtulky, aby to třeba fungovalo míň nebo víc, ale taky musíte, třeba pokud to chcete osvědět do kapsy, tak použít taky, jako aby se to prostě do té kapsy vešlo. Teďka zkusím, jestli se mi to do kapsy vejde. No, úplně v pohodě, ale akorát teda s těma vrtulkama může být možná problém, když to v té kapsi máte. To ještě nějak teda nabarvit nebo to oblepit takovou tou elektrikářskou nebo nějakou papírovou, bude celkem jedno. A to bylo proto to bylo asi vše. Doufám, že jste teda pochopili, jak vyrobit tento úplně jednoduchý ventilátor. A díky za zhlédnutí videa.